Vítejte u pořadu, kde se budeme věnovat rokům v Československu. Řekneme si nejzajímavější události, filmy a budeme se věnovat i televizi, umění nebo vědě. Dnešní díl našeho pořadu bude v mnohém unikátní, protože se v podstatě budeme věnovat jen jedné velké události, která se protáhla na celý rok. Rok plný nadějí a zklamání, rok, kdy nadobro skončila víra lidí v socialismus a československo-sovětské přátelství, rok, kdy se naplno odhalila povaha moskevského režimu a rok, který poznamenal životy Čechoslováků navždy. Někteří sovětští vojáci ani netuší, kde byli vysazeni. Teprve později se dovídají, že jsou vlastně v Československu. Mnozí z nich si po rozhovorech s našimi lidmi uvědomují přes úsilovnou propagandu velitelů, k jakému hanebnému přepadu vlastně došlo. Vše začalo už v létě roku 1967, kdy prezident Antonín Novotný v Martyně na jubilejních oslavách Matice slovenské svým hrubě nelichotivým jednáním těžce urazil slovenskou veřejnost i tamní stranické vedení. Proti Novotnému se začala formovat stranická opozice. 5. ledna 1968 byl zvolen prvním tajemníkem УVKSČ Alexandr Dubček. Později 22. března 1968 Antonín Novotný rezignoval i na funkci prezidenta a 30. března byl nahrazen Ludvíkem Svobodou. Tím začalo takzvané Pražské jaro. V pátek 5. dubna 1968 ústřední výbor komunistické strany schválil liberální akční program KSČ, který zahrnoval zvýšení svobody tisku, větší orientaci ekonomiky na spotřební zboží a částečnou liberalizaci ekonomiky. Vedoucí úloha KSČ však měla být zachována. Také byla naplánovaná federalizace ČSSR na 2 rovnoprávné republiky. 27. června 1968 byl zveřejněn manifest sformulovaný na podnět několika pracovníků Československé akademie věd a spisovatelem a novinářem Ludvíkem Vaculíkem s názvem 2000 slov. Vaculík v něm kritizuje konzervativní prvky uvnitř KSČ, které brzdí reformy a navrhuje, aby se občané sami aktivně snažili prosadit reformní program. Dubček, prezidium strany Národní fronta i kabinet manifest odsoudili. V noci z úterý 20. srpna na středu 21. srpna začala invaze do Československa. Kolem 23. hodiny překročily hranice na silničních přechodech první pozemní jednotky. Na letišti v Ruzini přistála 2 letadla označená jako čártrový let. Z jednoho z těchto letadel vystoupili výsadkáři, kteří obsadili letiště včetně řízení letového provozu. Na letiště následně začala přistávat transportní letadla s vojenskými jednotkami. Výsadkáři pak odpojili všechna komunikační zařízení a dispečery s dalším provozním personálem odvedli pod samopaly do jedné z učeben, kde byli až do 6. hodiny ranní zadržováni. Byli to právě výsadkáři, kteří nakonec obsadili centrálu KSČ, odkud unesli předsedu vlády Dubčeka a další vládní činitele a zavlekli je do Moskvy. Pojďme se teď přesunout na chvíli do současnosti, abychom si ukázali, že totalitní Rusko tento způsob boje využívá dodnes. Letiště Hostomel, Ukrajina 24. února 2022. Ruské invazní jednotky zahájily útok na letiště 34 vrtulníky. Cílem bylo, podobně jako tehdy v Praze, rychle letiště ovládnout a zajistit přistávání transportních letadel. Poté se bleskově přesunout k vládním budovám a zajmout ukrajinské vedení. To se nestalo, jelikož Ukrajinci dokázali vzdorovat a i když Rusové Hostomel na chvíli ovládli, Ukrajinci zničili přistávací runway a celý plán znemožnili. Pojďme ale zpět do roku 1968. V první noc a den invaze vtrhlo na československé území přibližně 200 000 mužů. Objem invazních vojsk na konci týdne činil 27 plných bojových divizí. Vozidla okupačních vojsk byla označena bílými invazními pruhy, které měly zabránit případné palbě na spřátelené jednotky. Ke střetu s československou armádou však nedošlo. Ta na pokyn vedení KSČ nevyjela k obraně vlasti. Na území republiky se vyskytovaly většinou vojenské jednotky sovětské, doplněné jednotkami polskými v severovýchodních Čechách, bulharskými na jižní Moravě v jižních Čechách a místy na Slovensku, maďarskými na jižním a středním Slovensku a východoněmeckými v západních Čechách, a to i přesto, že jejich účast na invazi byla předtím zamítnutá. Rozdávají se trikolory, jako ve dnech květnové revoluce či v říjnu 1918. V ulicích se však objevují i černé prapory. A není to bohužel bezdůvodné. Přibývají ranění a mrtví.
Veřejnost během prvního týdne okupace vyjadřovala podporu internovaným představitelům a kladla okupantům silný odpor, čím zabránila ustanovení loutkové dělnicko-rolnické vlády kolaborující s okupanty. Od 23. do 26. srpna 1968 probíhala v Moskvě jednání mezi zadrženými československými politiky a sovětským politbyrem. Všechny československé návrhy byly zamítnuty. 27. srpna 1968 byl podepsán tzv. Moskevský protokol, který definoval československou podřízenost Sovětskému svazu. Jediným československým politikem, který ho odmítl i přes soustavný nátlak podepsat, byl předseda Národní fronty František Kriegl. Pobyt sovětských vojsk byl poté legalizován pod lživou záminkou zajištění bezpečnosti zemí socialistického společenství před sílícími revanšistickými snahami západoněmeckých militaristických sil. Okupanti pak byli v naší zemi přítomní až do roku 1991. Slavná sovětská armáda vítězí i nad naší přírodou. Zůstává po ní na dlouhá léta zmrzačená krajina. Od 28. do 31.12.1968 zemřelo při střetech cizích vojáků s civilisty a při okupanty zaviněných dopravních nehodách celkem 108 občanů Československa. Až do konce roku 1989 pak 402 civilistů, nejvíce z nich při autonehodách. Například 28. srpna zemřeli 3 lidé v Prostějově poté, co v ulicích začali na civilisty střílet sovětští vojáci. Invaze měla za následek také emigraci přibližně 100 000 lidí do konce roku 1969. Dalších 140 až 250 tisíc lidí pak emigrovalo do roku 1989. Do ztrát lze počítat i pozdější protestní sebevraždy v ČSSR. 16. ledna 1969 se na protest proti potlačování svobod a pasivnímu přístupu veřejnosti k okupaci Československa upálil na Václavském náměstí v Praze student Jan Palach. Jeho čin inspiroval řadu napodobitelů. Již do konce dubna 1969 bylo zřejmě 26, z toho 7 zemřelo. Některé socialistické státy odmítly vyslat své jednotky do ČSSR, například Rumunsko. Jiné, například Jugoslávie, vyjádřili vedení KSČ podporu, nabídli dokonce i materiální pomoc. Západoevropské vlády poté začaly zvyšovat výdaje na obranu a Francie přehodnotila svoji politiku nových vazeb se Sovětským svazem. Podle nových ruských učebnic dějepisu, zpracovaných pod dohledem ideologa Vladimíra Medinského, byla invaze obtížné rozhodnutí, provedené tím nejsprávnějším možným způsobem. Pojem invaze se vůbec nepoužívá. Je potřeba ještě připomenout zrádce na československé straně. Takzvaný zvací dopis, tajný dokument, který v létě roku 1968 podepsala 5 vysoce postavených československých komunistických funkcionářů: Alois Indra, Drahomír Kolder, Oldřich Švestka, Antonín Kapek a Vasil Bilak, byl adresovaný přímo generálnímu tajemníkovi KSSS Leonidu Brežněvovi. Žádal intervenci jakýmikoliv prostředky. Poslání dopisu bylo vlastizradou, patrně i podle tehdejších zákonů. Podepsaní za ní nikdy nebyli odsouzeni. Zrádců se objevila pouze hrstka a těm se nepodařilo zlomit vůli obou našich národů. Rok 1968 byl pro Československo a jeho společnost naprosto přelomový. Invaze vojsk, dříve spřátelených armád, zadupala naděje na alespoň částečnou demokratizaci. Začalo období normalizace, které přineslo morální i ekonomickou stagnaci našeho národa. Zatímco Československo zažívalo těžký rok 1968, ve světě se stalo mnoho jiných událostí. Pokud nás podpoříte členstvím v našem kanále, v popisku naleznete odkaz, získáte přístup k novému pořadu Roky ve světě, který bude vždy provázet každý díl tohoto pořadu. Zatím se mějte pěkně a my se uvidíme v roce 1969. Roztříštěná fasáda Národního muzea zůstane dlouho památkou na srpnovou noc, na bratrskou pomoc našich nejvěrnějších spojenců.